Malou chudík? No. A co s ní budeš dělat jako? No tě co si. Ji budu hlídat doma, ona nám utekla. No. Ale ona bude... To je jediný, co bych asi do ruky v životě nechytl. Víš, já bych si věřila. Já vím, no. Ježiš, Mada, nedávej si ju na dobu, ty jsi blázen, ona tě kusne.